Je que bien recalque. Marca ma chère. Notre revenu sur ce poste, il est statistique au de la réalisation. Opiera rasy wielu polskich Karantinos. Karantinos to ogier wychodzący przez pana Andrzeja Dworaka, po Ekwador, North Carolina, po Azę. A właścicielem tego konia jest startujący na nim zawodnik. Odvážná, že bude zvlášť sem nahoru. Kdybyste měli pocit, že si něčeho kárali, tak to nebyl vám. Byla motýka. Pane, pojď sem, říkám, že pojedu tam na ruky. Nech to oni nám, tak si to pojď. Pane, pojď sem. Pojď. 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 Se k tomu nemáte teda. Svůj přijel zakončil vlastně Miroslav, přichodil tak do vnitř. Snažil rozhejbat a vyní. Kde jsi stejně jela? Koníky, co lepší pokusám. Nikola. Ronaldo, dože máme přes Gabriele Slavíkové. Na kom jsi se dělá? Slavíkové. The great horse Karantinus. The wolf.